Pracovali tvrdě každý den na poli a chtěli mít skvělou úrodu. Nikdy se ale žádných velkých výsledků nedočkali. Avšak půda jim místo obilí dala něco, co by hnojením opravdu nikdy nezískali. Miliony tun železné rudy. Psal se rok 1839 a město Třinec objevilo svůj obrovský průmyslový potenciál. Byly zde zprovozněny třinecké železárny a vystavěna dřevouhelná vysoká pec. Svůj veliký potenciál zde objevila také šestice účastníků programu Profesní kvalifikace Hutník Vysokopecař projektu UNIF 3. A na střední odborné škole třineckých železáren jej dnes spolu se svými dovednostmi a znalostmi obhajovali při závěrečné zkoušce. V písemné přípravě si připravili jednotlivé popisy činností, které nám potom předvedli na provozním pracovišti, což bylo od odběru vzorku surového železa po obsluhu hlavních obslužných strojů při této činnosti až po samotnou korekci vysokopecních pochodů. Práce s rozžhaveným železem je velmi nebezpečná. Jen díky přesnému dodržování bezpečnosti na pracovišti se mohou účastníci dožít večera. Jedním z jejich úkolů bylo odběr vzorku surového železa, který na první pohled vypadá tento úkol jednoduše, ale není to nic jednoduchého, protože se pracuje s roztaveným kovem, který má teplotu až 1500 stupňů Celsia. Pánové musí rozumět nejen samotnému nakládání se železem, ale také zaznamenávání jeho složení. Proto je nutné, aby uměli odebírat vzorky, které následně nechají vyhodnotit. Tohle máme vlastně číslo odpichu, který teďka teče, takže to je 4088. A tady je číslo vzorku, který teďka jde, jo? To je vzorek číslo 3. Což nám to značí? Podle odlévání, že máme zhruba odlito v PC vysoké kolem 250 tun surového železa. Teďka ho pošleme do chemických laboratoří a oni nám zpětně pošlou vazbou do informačního systému, nám pošlou vlastně strukturu toho vzorku, co obsahuje, kolik tam je manganu, kolik tam je uhlíku, kolik tam je síry, kolik tam je křemíku. Podle toho reaguje zase mistr, podle toho reaguje na vsasku a na všechno, co máme ve peci. Na základě tohoto procesu se potom vyrábí mnohatunové výrobky, které musí splňovat přísná kritéria. Hutník Vysokopecař zodpovídá za celou řadu pracovních úkonů. Účastníci byli dále zkoušeni z obsluhy zařízení pro zakládání vsásky do tavící pece. A aby věděli, jak se o zařízení postarat, tak spolupracovali při jejich technické údržbě a opravách. Všichni prokázali, že jsou jak z oceli, že vydrželi a úspěšně splnili. Moje ohlasy i ty zkušenosti během těch návštěv nebo i kontrol na tom kurzu svědčí o tom, že si vlastně rozšířili ty horizonty, získali vlastně komplexní náhled na tu technologii, na to zařízení. Já si myslím, že jejich výkony byly z mého pohledu excelentní. Jejich vědomosti nabyly jak na našem kurzu teoretickou přípravou, tak potom zdokonalili a upevnili prakticky na provozních pracovištích vysokých pecí.